Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Michal a David Vaníčkovi. Michala a Davida Vaníčkovi možná znáte jednak z Instagramu nebo ze sociálních sítí a nebo taky z televize, že jo, speciálně vás případně, ale jak si jejich unikátnost spočívá v tom, že jsou partneři, kteří spolu žijí a mají také dvě děti. Vlastně vaše děti, nebo ten příběh musíte popsat vy, abych já to neřekl špatně, ale ty děti jsou vlastně díky té možnosti oslovit matku, která vám porodila dítě ve Spojených státech, vy jste si ho přivezli a vlastně máte každý svoji dceru se stejnou matkou ve Spojených státech. Tak nějak, jo. Jo. Plus minus. Ona není biologická matka, ona je náhradní matka. Ona je náhradní. Náhradní to znamená, jak to, že není biologická matka? Protože to dítě není biologicky její. Ona vlastně, stejně jako jsou dárci spermatu, tak jsou dárkyně vajíček. Aha. Takže ona nenosí svůj vlastní plod. Jo, takhle. Aha. Tak to je. Takže byla ještě já jsem věděl, že to je komplikovaný. No. No, ale tak ono u nás není moc takových případů a mnoho lidí v tom má nejasno. A já musím říct, já v tom taky nemám jasno, protože si to vlastně neumím představit. A na druhou stranu, protože jsem rozený demokrat, jaksi otevřený humanista, tak já si myslím, že pokud se někdo chce starat hezky o děti, mělo by mu to být umožněno, bez ohledu na jaksi orientace sexuální a další. Ale mnoho lidí u nás jaksi proti tomu vzdoruje, že rodina je muž a žena a tak dále. Tak vy máte dvě dcerky, jak jsou teď starý? 3 roky jim byly před týdnem. Před týdnem. Mm. No a jak to je teda u nás? Jak se k vám, jak to pociťujete vy? Tuhle tu svým způsobem jedině, že kolik u nás je takových lidí? Tady jsou holčičky. Malinký, že? To je fotka pár minut po porodu. Po porodu. Ale kolik je u nás takových dvojic, který mají takhle děti? O mužů nebo žen? Třeba jako gay. To je jedno, no. No nevím, tak gayů třeba 20 tak rodin. Gay páru tak třeba 20-30 rodin, možná už, samozřejmě neznáme se všichni, ale... Možná znáte jednoho člověka, jednu rodinu. Známe většinou ty, kteří podstupovali stejnou cestu jako my, to znamená ve Spojených státech, kde na to jsou zákony, etická pravidla a probíhá to u všech účastníků toho složitého procesu na maximálně dobrovolné bázi. Ano. A nikdo to není nucen dělat z jakýchkoliv pohnutek, což je třeba rozdíl oproti různým způsobům českého náhradního mateřství, který není vůbec regulovaný vlastně. A je to jenom na tom, jak si to lidi domluvějí. No a občas se ho třeba nedomluví dobře. No a co vy říkáte na ty výhrady, že rodina je muž a žena a pak jsem zachytil, že Kalousek ten říkal, že to je pronajímání vagíny nebo co a takovýhle. A víte, že on je na morálku pes, jako. Tak jak to je? Protože lidi na to koukají, že nějaká paní vám porodí a takovýhle, tak to berou, že pronájem nebo co, tak můžete to vysvětlit? Když budete používat takovýhle výrazy... Ne, já je nechci používat. Já to chci vysvětlit. Já samozřejmě jakoby, to, co vy teď říkáte, tak my se s tím setkáváme v různých komentářích a tak dále. Ale jasně, můžete to říkat takhle. Neosobně, tvrdě, s odstupem, chladně, fakticky. A můžete taky říct, že se někde našla žena, která má svoji vlastní rodinu, svého vlastního manžela a poznala, jaká je skvělá hodnota toho mít rodinu a milovat svoje dítě a svoje děti a žít a každý den vstávat a pečovat a chtěla tenhle pocit dopřát někomu, kdo by to bez ní nezvládnul. Nezvládnu. Důležitá věc je, ona to nedělala, protože za to dostala peníze teda. Ne. No to myslím, že je důležitý vysvětlit, protože to je v tom očerňování někdy jako ten aspekt, že za peníze si to... Mimo jiné, ono to bylo dost drahý, ne? Celkově jo, ale to bylo proto, že to právě probíhá pod dohledem právníků. Ona má svý právníky, my jsme měli svýho právníka. Aha. Každý ten krok je kontrolovaný, regulovaný, pak musíte k soudu. Mhm. Ten soud vás musí to celý posvětit, že to proběhlo v pohodě. Ano. Takže proto, protože my jsme vlastně platili furt nějaký právník, zavolal Skypem a my jsme najednou vyplázli prostě x tisíc ano, dolarů a tak. No. A lékařská péče je strašně drahá v Americe, takže Americe. Vlastně to nejdražší bylo ta lékařská péče, všechno. A to bylo v San Francisku nebo tam někde, ne? Ne, na Midwestu.
Aha. No a teďko teda holčičky máte doma a já bych se zeptal jako takovej úplně neskušený. No dobře, tak vy jste dva tatínci, jak to máme s maminkou teda? Kdo dělá ten rodinný krb? Ne, ale jestli jsou už nějaký, existují taky nějaký, jestli to dítě pak není zmatený, že doma bylo dvakrát tolik otců a žádná matka. Jo, já myslím, že tím dětem je to teď jako úplně fuk. Že... Ale potom, no to se neví, nebo jak to je? No, jako ví se, určitě existují studie. Já jsem viděl, že studie jsou u lesbických manželství a tam to studovali 25 let, že žádný jaksi špatný důsledky nejsou, pokud probíhá samozřejmě ta péče dobře, že jo. Ale určitě z Ameriky už normálně jsou výzkumy u dětí, u lidí, kterým je teďka 30 let a už vyrůstali normálně v homoparentálních rodinách a ty výzkumy ukazují, že naopak ty děti jsou tolerantnější vůči změnám a že vlastně jsou stejně průměrné jako všechny ostatní děti, takže s tím jako a my vlastně jako doufáme, že to pravda, no. Já jako vnitřně doufám, že to tak doopravdy jako je. No, že, ne, tak, ale myslím si, že jo. Ale tak druhá pravda je, to jsou otec, matka, jaksi všecko je řádně klasicky a dítě se nepovede, že jo. Hmm. Jako pak vyroste a ukáže se, že to já myslím, že to, jestli se naše výchova nebo nevýchova, nebo naše děti povedou nebo nepovedou v budoucnu, je úplně stejně pravděpodobný jako u jakýhokoliv táty nebo mámy, který tady sedějí. To... No a my tady máme takový mapky, jak je to v Evropě s tím, s tou problematikou partnerství vůbec. U nás partnerství, jak si tady vidíme, že jo, ty, co jsou tmavě zelený, tak tam je manželství pro všechny, ty, co jsou světlejší, jsou registrované a životní partnerství. Tak my patříme mezi ty světlejší. Zajímavé je, že ta část tady okolo nás vůbec ne, že jo. Tak to je vidět, že z těch postkomunistických jsme ještě dobrý. A tyhle tmaví, ty, jak si mají manželství pro všechny, tak to už je taky pořádný kus Evropy. To manželství pro všechny znamená, že teda můžou mít řádný manželství. A u nás ne, u nás mají zatím partnerství jenom. My jsme registrovaný partnerství. Partnerství. Takže vlastně... Což je maximum, čeho můžeme teď jako v Česku svazku oficiálního dosáhnout. Takže vlastně, když jsme šli třeba teďka k zápisu do školky, tak já jsem musel mít od Davida plnou moc na jeho biologickou dceru, přestože jsme jako oba dva se o ní staráme stejně, tak jsem musel mít na Marušku plnou moc na to, že jí můžu přihlásit. A nemáte doba někdy takový dejší stranou a tak to nemáte? To nejde, jakože by David šel do práce. Ne, hele, no, teďka no, 8 hodin, pohodička. A... Počkej si na svýho tátu. No, táta ti odešel. Když ti táta odešel. No, ale takže hlavní problém je teď co? Pro nás nebo pro vás? Pro ostatní. No pro ostatní to nevyřešíte, co je pro nás ostatní? Pro nás je hlavní problém, aby se děti tolik nevstekaly, ale... No, když máte dvě holčičky a to na vás budou klást zvláštní nárok, protože jsou to holčičky, takže tam jako to bude docela těžký, ne? Na co? Zatím je to dobrodružný. Ne? No ta na tu empatii pro ten svět těch holčiček jako... Ale tak my jsme gejové, máme empatii jako ženy. Ne, to ne, ale no ne, já to beru, jako já bych s tím sám měl problém. A vy nejste gej? No? Nejsem. To se právě vždycky říká, že třeba gejové jsou nejlepší kamarádky nezadaných slečen a tak, že jo? Nebo jakýkoliv slečen. Že... Ne, ale já mám ten přirozený půjč, že já bych žádal, se tam objeví negej. Ten bude těžký, no. No, vetřelec, žele. To bude těžký, no. Já myslím, že jako každý... Kdo? To bude, a to bude stejný, jako... Já vím, jako ale byl otec, měl dceru, no? Ten byl nemocný vždycky, když se objevil nějaký nápadník u kterýkoliv dcery, tak onemocněl a byl vzteky bez sebe, že? Ale měl velký problém to vůbec vládnout a já si myslím, že proto já radši ani dceru nemám od Pána Boha, protože chci zápasil, takže to je první, co mě tak napadá, se tam objeví a oni... Jak jsou od sebe? Dvě minuty. Tam můžou objevit dva negejové velmi zvláštní oražení. A budete to muset zvládnout. Spíš oni ne, tak... No ale tak hlavní problém, to jsme neprobrali, teďko je ve sněmovně co přesně? Teď je ve sněmovně návrh zákona, který by umožnil srovnat
vlastně manželství bez rozdílu toho, jestli jste muž a žena, nebo muž a muž, nebo žena a žena. Všichni by to měli jako na stejno a vedou se plůtky o to, jestli se to má jmenovat stejně manželství pro všechny, anebo jinak. Ale prostě je to pocitový, když někam jdete na úřad a máte napsáno v občance registrovaný, proč musí kde jaká paní za přepážkou vidět, že vy jste registrovaný. Jo, je to taková jako nálepka. Nám to jako prakticky v životě jako nespůsobuje žádný trauma, že bychom plakali a svíjeli se na zemi, že to ale... Proč musím být registrovaný? Ale je to takový jako... Prostě tak vy, vás si označíte. No rozumím, jo, rozumím tomu, ano, rozumím tomu. A chová se k vám někdo hnusně, taky asi, taky jo, že jo. No jenom na Facebooku, no. Face to face, ne? Face to face, ne? Ne, nikdy jsme se s tím nesetkali. Naopak, když jako někdo udělal překvapený obličej, tak mu chvilku trvalo to zpracovat. Já to chápu. Ale zatím spíš jako my pociťujeme, když chodíme do dětských herniček, jezdíme na výlety, setkáváme se s ostatníma rodinama, tak my vlastně stejně všichni řešíme stejné věci. Ano. Jak přebalit, kde přebalit, jestli je tam špinavý záchod, jestli mají dobrý jídlo pro dítě. A vlastně nikdo jako neřeší, jako ano, jak to máme uspořádané. Ale je pravda, že se na nás lidi otáčeli židle. Jako když jsme někam přišli třeba s těma nemluvňatama, tak najednou všichni stichli třeba v cukrárně a takhle se otočili, i si otočili židle takhle na nás, teďka se koukali, jak to ty chlapi teda zvládnou s těma nemluvňatama a pak se začali teda bavit a říkali, no já bych dvojčata nechtěla. A tak takhle volně tam konverzovali. Takhle vy můžete mnoha chlapům doma způsobit peklo, to víte, jo. No, to že asi, ty žery ukazují. Podívej dneska v cukrárně, tady jsem ti to natočila na video. Jak se uměli postarat. Podívej, jak tam přebaloval a ještě jí krmil, no. To se nám jednou taky stalo, že paní nějaká v cukrárně nás tak jako po očku pozorovala a pak se o nás nahlas začali bavit, ale tak nahlas jsme to slyšeli. No. A jsme říkali, tak už se s nima můžeme povídat jako bez zdi, že jo. A paní pak začala jako by kritizovat svého manžela, jako to by Josef tohle to nezvládnul, on nerad přebaluje, ono mu to smrdí. A tohle, takhle by tu holku teda nenakrmil, tak by to umíte moc hezky. To si myslím, že to můžete velmi... Jak tak to jako potěší, no, ale... A vy vlastně o tom informujete, nebo děláte takový videa na Instagramu, nebo kde, že jo? Taky, no. Taky. I na YouTube, i na Instagramu. I na YouTube, a ono to ohromně množství lidí sleduje. Mm-hmm. Ano, jsme rádi. A co je ta vaše motivace k tomu to dělat? Motivovat, protože my bychom se nikdy nerozhoupali k založení rodiny bez toho, kdyby my jsme neviděli před sebou někoho, komu se to povedlo. Aha. A potkali jsme takový lidi, hodně nám pomohli, hodně nám dodali hlavně té odvahy do toho jít a nebát se toho. A my teďkon... Vlastně chcete dělat to samý? A myslím, že se nám to daří, protože krom teda toho, že jako sdílíme normální život, jako jdeme si tady na výlet, jedeme na kola tohle, děláme bublifuk a tak, tak krom toho, jakoby na, dost často nás kontaktují právě třeba gay nebo lesbický páry. Nebo heterosexuální. Nebo heterosexuální páry, který nemůžou mít děti a ptají se nás na tu možnost, jak se to stalo a chtějí vědět to know-how, protože vy si můžete dohledat informace kdekoliv na internetu, ale nikdy nemáte nikoho, kdo má tu osobní zkušenost, to je prostě k nezapracu. No to je pravda, no, to bodej. Takže my to samozřejmě ani nepublikujeme, protože ty lidi nechtějí, aby byli vidět všude. Takže my se s těma lidma scházíme, věnujeme jim svůj volný čas, dost často s nima jdeme někam na dort do cukrárny, vyprávíme jim to a teď třeba jednomu páru se narodila holčička. Mm-hmm. Tak jsme měli radost. A prosím vás, ještě taková decentní otázka. Ta maminka, která vám porodila, ona porodila obě ty holčičky? Tak jsou to dvojčata. No tak jo, ano, tak ano. Porodila ona obě. Ano, ano. Jo. A s tou jste v kontaktu někdy, nebo jak je to? Ano, za 10 dní přiletí na návštěvu se svým. Jo. Mhm. Takže vy jste s ní spolu. My jsme si jako během toho, jak byla těhotná, tak my jsme měli společnou skupinu na WhatsAppu a každý den jsme si psali a posílali fotky a co u nás a co u nich. Takže to vlastně fungovalo tak, když ona byla ve státech, že jo, my jsme byli tady, ano. Tak jsme si psali a vlastně to funguje i dál po tom porodu, že tak jednou, dvakrát za týden si napíšeme, co se jako děje a přitom sledujeme se. Pardon, promiňte, a vy jste přitom říkali, že ona je vdaná, ale... No, to musí. To musí být, jo. No, kdyby to dělala bezdětná, svobodná žena, tak by jí asi bylo líto, že pomohla k rodině někomu jinému a ona sama žádnou nemá. Mm. Takže tam je to pravidlo, že ta žena musí mít vlastního manžela, fungující vztah. A manžela, který ji podporuje. Manžela, který ji podporuje, musí mít vlastní děti, ideálně několik dětí, aby neměla jenom jedno a pak třeba, kdyby nedej bože, se stala nějaká zdravotní komplikace, aby to, že pomohla někomu jinému, jí nezastavilo šancu k další rodině. A naše kamarádka už má 3 děti a řekla si, mě to stačí bohatě a teď bych ráda pomohla někomu jinému. Ona má 3 děti. Má 3 děti. A prosím vás, jak se jmenují holčičky? Adelka a Maruška. Adelka a Maruška.
Budeme jim přát jenom štěstí a vám taky. Děkujeme. Michal a David Vaničkovi. No a teď, pane Pokorný, bychom si dali nějakou stehelčevskou klasiku. Takhle, bylo by dobrý, kdybyste si mohl sednout sem by třeba. Já bych chtěl na schody. No, to je dobře, běž ten, když vám nebude na zem. Já bych chtěl, aby zahrál také na gauči jako písničkář přece. Jsme dostali pokyn, až donesou stativ, sedněte si na zem. Na zem, no tak dobře. Vy tam zůstaňte sedět. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. A teďko, příští týden, po létě až. Příští týden budu v rybníce se Sinicí. A teď Jan Pokorný. Tak tu našu, já bych tady uvedl písnička, se jmenuje stejně jako nový album, to jmenuje se Úplně levej. Úplně levej? No tak to je o mně, ne? Můj táta vždycky říkával, a je to moudrý muž, vždycky říkal synu, neber do ruky ten nůž. Ale já ho nikdy neposlech a nůž do ruky vzal a brutálně se celej pořezal. Moje máma vždycky říkala, když stála u plotny, synáčku můj drahý, prosím, nechoď pomoct mi. Ale já jí pomoc šel a jí to lezlo na nervy, páč jsme pak vždycky museli jíst z konzervy. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, za to, že jsem úplně levej. Byl jsem a budu vždycky na veškerý praktický činnosti, za to jsem však dobrák od kosti. Vzpomínáš si, jak jsem skládal skřínku z IKEA? Ten večer poprvý jsme spolu sanitkou jeli. Nebo jak jsem tenkrát řekl, že kuchyň vymaluju nám? Ten večer poprvý jsem sanitkou jel sám. Vzpomínáš, jak jsi chtěla přibít poličku? Ta doteď na zdi drží i s kusem mýho malíčku. Nebo jak jsem loni slíbil, že ten lustr opravím, dodnes večeříme pod tmě, vždyť já vím. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, za to, že jsem úplně levej. Byl jsem a budu vždycky na veškerý praktický činnosti, za to jsem však dobrák od kosti. Až jednou postavím ti dům, jdi radši bydlet k sousedům. Až budeš chtít strom zasadit, nech si na fórech poradit. Až budeš chtít splodit syna, tak to bych možná mohl dát. I když, jak se znám, tak i na stej pokus budem z tý holčičí jméno vybírat. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, za to, že jsem úplně levej. Byl jsem a budu vždycky na veškerý praktický činnosti. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, la ra ra ra, za to, že jsem úplně levej. La ra ra ra, byl jsem, no a budu vždycky na veškerý praktický činnosti, za to jsem však dobrák od kosti. A tak nějak, děkuju moc krát.